pomalu. Pojď. Tak je šikovná, výborně. Ta je šikovná panenka. Ano, to je šikulka, výborně. Pomaličky. Dívej, musíš tak máme tak a pokračuj. Šikovná jsi. Pochvala musí být teďka, pochvala. Langsam. Mají pomosek? Nevadí, pomoží, já to přejde. To je v pohodě. Podrudník a potáhni podrudník je dopředu. A včil stoj, pochvalju. To je šikovná panenka. Jako chvilku. Ano, tak, výborně. teď pokračuj dál. Jdeme, pojď. Ne, zdvihni ho. Musíš ho zdvihnout pěkně. Tak a pokračuj dál. Tady trošku na silu a prostě to přejde. A hodí po druhé to půjde výborně. Jdeme. Pojď na zadní nožky. Pozor na zadní. Škoda, že to... Držíte záležitosti všichni. Uzavírej. Zase. Uzavírej. No. Krok. Taken. Zastavit. Vláčen. Sedni, děcníka. Lehní druhou, naraz. Jak se lehní. Ne, už se Jestli toto neuděláš, prostě a ona ví, že ti může odejít, že nesplníš cvik, tak musí je poznat. nesplním, ale... Zkus to udělat ještě jednou, to splní, to je poslední cvik. Ale jak se začne všichni vrtět, tak už Neboj, hodná holka. Prostě si na ní lehni a dej lehni. Dej, sedni lehni. A skončíme prostě, nebo si to splní, protože ta fenák zjistí, že to nemusí dělat, tak ti dělat nebude. Někdo cvik musí ukončit. pojď lehni. Relax. Just se jak stává už nechce, Ještě jedno kolečko, Tak, kde máš? Dívej se, co to máme. Tady, dívej. Tak, drž. To tak je hodný. To hodný. To je jasný. To je šikulka, no. Dívej, to je šikulka. Tak je šikovný. No jasně. Drž, je šikulka. To je jasně, šikulka. Tak jestli můžete to přinést. Jo. Doval. a dělej. Klus. Šikulka. Dobrý. No jo, tady dívej. Pojď. Tamhle, já ty školpaci. Bez kruhu. Jílovecký podřez. Výborně, Paša. Ale já vím, že to nemá. Šikulka. Ne, máme. To je šikulka.
německá doga napadla. Od doktora Štoureča jsem zjistil, že to nebyla německá, ale bordonská. Tak jsem psal na Primu, na Novinky.cz a podobně, že dostali. Může vlézt do toho rukávu, ne? Ale já si můžu dát, nechci, co chci. Byl méně cennej a pes dětem a blbě neublíží. To mě musíte pustit. Ale já vás nechci pustit, no, přišli policajti. Dáme si pak teda, že jo, eskorta teďko. A to zase třeba z opačné strany, když jsme šli do obchodu, já jsem přivázal vlastně ještě Brita. Paní učitelko, to je Quincy. Oni znali. To snad byli jsme na pionýrském táboře dělat teď svůj názor, jo? Boh udělej, Boh udělej, Boh udělej.